tady máme hvězdu! Nazdar, hvězdo! Já jsem zpoždění, že? Ty jsi dlouho nebyl na videu. Jo, přesně tak. Dneska to učíš, jo? Chybilo ti to? Já ne. Všechno vypadá. Tak řekni, co máme v plánu. Dneska máme v plánu, já nevím, co je v plánu vůbec. Co je v plánu? Vyběhnali se horu a dolů. Jenom? A my jsme dorazili do Ostravice, chystáme se na Lysou. My jako Ostraváci to máme opravdu parádní, protože 20 minutek z Ostravy, půl hodiny ode mě, tam kde já bydlím, tady do Besky, to je něco úžasného. A Lysá hora je jedna z nejlepších, nejli nejlepší tréninková hora v České republice. Takže my se pomalinku chystáme po další době vyběhnout. Můj takový nějaký cíl, nebo říkal jsem si, že by bylo fajn dát to kolem hodiny, protože opravdu půl rok bez toho běhu se určitě podepsal nebo podepíše, ale uvidíme. Já jsem tak říkal, že jestli to dám pod hodinu, budu přemýšlet o nějakých závodech a jestli to bude trvat déle než hodinu, tak se z největší pravděpodobností zabiju. Ale to byl samozřejmě takový vtípek, ale chci to dát každopádně co nejlépe. Takže s Adamem za chvilinku vybíháme, on si ještě dává jablko, aby ho mohl po cestě zase vyzvracet. Jenom polovička jablíčka a ta druhá polovička bude potom... Za odměnu. Jo, přesně za odměnu. A možná i zmrzlina, ale to bych neměl říkat. Tak jdeme na to. Fuuu. Ještě mi to potvrdí GPS. Myslíš, když to je zelené, tak už to je potvrzené? Já už jsem potvrzený. Ty tam máš GPS zelenou, že? Jo. Já ne? Jenom to je perfektní místo. Fuck! Se mi vybije baterka, než to najde GPSku. Po 5 hodinách GPSka potvrzená, Adam už běžel, takže spouštíme a jdem na to. Zatím to jakž tak jde, ještě nezvracím a jsem schopen mluvit. Řík je 175 tepech. Takže dobrý, uvidíme co dál. Zase mám 400 výškových. Legenda, ahoj. Bezprostřední pocity. Lauf. Perfektní čas. Bez tréninku. Specifického. Úplně úžasné. Ty komplexní tréninky mají něco do sebe. Ať to nezatuhne, jdeme za Adamem. Dávej.
Jaká? O 5 minut. Na očekávání. Kolik máš? Já mám 0,4. A ty? 54 něco. Takže máme to za sebou a teď nás čeká seběh do Lugautu. Asi tomu budeme dávat, když už tady jsme na tom tréninku a uvidíme, za jak dlouho to stihneme. Každopádně hlavně bezpečně a bez bolesti kolen. Dovolním. Seběh, jak jste viděli, za půl hodiny. Původně jsem si říkal, že to půjdu trošičku zlehka dolů, ale když jsem cítil, že je forma i při tom seběhu, tak jsem to musel pustit, znáte mě. Takže jsem tomu dal až dolů, perfektní pocit, pod 55 nahoru za půl hodiny dolů, podle mě je to jeden z mých nejlepších časů, nejlepší. Jo, asfalt je moje, když si to tak nebývalo, ale musím potrvat, jako to teď. Tak co, po dlouhé době lau. Jo. Spokojený? Jo, ale kopce dávají zabrat, je třeba zapracovat, teď jsem pracoval na technice. Porovice, první povrch a je to znám. Měl jsi 15 stovku za čas, na kolik? Za kolik teda? Pod 5 minut. Za čas, na čas za kolik? Pod 5 minut, takže paráda, no. Kopce jsou trošku něco jiného, ale máš to tam. Lau, pojď. Tak přátelé, máme to za sebou. Byl to parádní trénink, hodina a půl v maximální intenzitě. Já jsem byl docela dost překvapený. I se svým výkonem, protože jsem nečekal, že to budou takové dobré časy, ale přece jenom to trénování de facto od té doby, co se nějakým způsobem hýbuje, jezdím na kole, běhám, chodím po horách a podobně, se prostě podepisuje a budují se ty aerobní kapacity a je z čeho brát teď. Takže i přesto, že jsem netrénoval tento specifický pohyb, i přesto, že jsem tolik neběhal na horách, tak to tam je a vždycky jste schopni to zužitkovat. Takže moje rada pro vás, hýbejte se a buďte v laufu. Na odměnu. Tak se nám ještě pukuje jablíčka a to je to. Co mám já, Adame? Co mám já? Yes. To jsou ty krásné odměny. Které je lepší? Co byste si dali po tom běhu? Míšu anebo Birela?